Wow, to byla docela taková střela daleká. Nazdarek zdánek lidi, zdraví vás Ryder a já vás vítám u nového videa z Robloxu. Dneska si trošku zastřílíme. Půjde o to, že nás to rozdělí mezi šerify a kovboje. A budeme prostě se zabít mezi sebou. A kdo dřív dá 31 nebo 32 kilů, teď si nejsem jistý, tak vyhrál, myslím jako tým. Uvidíme, jak mi to půjde, hrál jsem to naposledy před Vánocema, mám tady level 11. Mám tady i nějaký skiny, inventář, mám tady nějaký skiny. Ale nechám si tam tady ten, co mám, tady ten rare, tady ten jablkový je docela vtipnej. Každopádně, mám tu i efekty, fire, vůbec jsem to ještě neskoušel, ale nechám si to ještě tak na příště, nebudu to dneska používat. Mám tady i svůj styl hraní, takže když tak se můžete inspirovat, pokud se vám to zalíbí nějak a jdeme na to, co jsme? Jsme cowboy. Je to 4 na 4. Tak jo, nice. Já si to dávám vždycky takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Na 4 si to oddálím. A mám to nějak zhruba takhle. Tak jo, jdeme na to. Já budu docela tryhardi, takže uvidíme. To byl tryhard tohle. Občas se tu naskytne taková i věc, že tu jsou hackři, jo. Ale to doufám, že se nám nestane. OK, máme jeden kill. Oh, myslnul jsem. Ježíš Maria. On ho zabil. Máme další. Já budu dneska křivej, to je moje první hra jako taková. Takže uvidíme no. Nikoho nevidím teďka. 6-4, zatím vedeme. Takže dobrý. Oh, on skočil dolů. Ne? Jo, ne? OK. Hlavně musíme někoho najít. 10-4, takže zatím dobrý. OK, kde je někdo? Halo, halo, halo. Já budu tak křivej. Tak to jsem odletěl docela. Musím se rozehrát, protože fakt jsem to nehrál dlouho už. Aspoň pro mě je to dlouhá doba. What? Tak ten mě jinak sejmul týpek, on má 6 kilů, no. Je tu někdo? Oh, čau. Oh, kámo, měj se hezky, tady další. Oh, double kill. Kde je další? Tamhle nahoře. Uhni, on mi tam překáží týpek. Já ho nemůžu trefit. Ne. Ne, já jsem křivej. Oh, mám ho, nice, triple kill. OK, kde je další? Halo, halo, halo. Já nikoho nevidím, já jsem úplně slepej. Oh, tamhle je nahoře. Já ho netrefím. Já jsem křivej. O, oh, mám ho. Co, máme quadrakill teďka už? Já nevím, vůbec za to nepočítám. Každopádně tady je týpek. OK, máme ho. OK. Tak, vůbec nevím, jo, mám 5 kilů za sebou, takže pentakill, jakoby. Hop, jump. Oh, jde. Za mnou. Ne! Já nemůžu trefit! Mám ho! Oh, oh. Do prčic! Já jsem se rozskočil, ale dali jsme 6 kilů za sebou, což je docela slušný. No to, že to hraju po dlouhý době. Je to 22 ku 15. What? Já jsem zachránil toho týpka, já jsem skočil prostě do té kulky. OK, mám tě. Já ho viděl tam v baráku. Budem tady, oh, tamhle. Nice, mám ho. Kolik mám? 11 kilů, super. Potřebujeme ještě 4 kily, myslím. Kde je tady dole. Oh, já ho netrefil, cože? OK, mám ho. Ten jsem musel zaměřit. Jump, pojď rychle, kde je někdo, já nikoho nevidím. Poslední, jeden kill. Nice. Počkat, kde jsem? Jo, dali jsme nejvíc kilů s tady tím týpkem, 12 kilů, což je nice. Na první hru je to dobrý. Podle mě už teďka budu hůř a hůř. Teď dám tak maximálně 5 kilů víc, ne? Mám si něco koupit? Uvidím. Příště to nechám potom na vás. Jak se vám to samozřejmě bude líbit, tohle to. Pokud vás to nebude bavit, tak asi ani budu točit další díl. Takže mi dejte vědět lajkem, komentářem a potom uvidíme. Jinak pokud se ptáte, kde jsem vzal tady ten skin, tak to jsem si koupil za nějaký robuxy. Bylo to tady nějaká akce a dalo mi to i ten právě, že ten fire effect. Tak co jsme tady, budeme asi šerifové, co? OK, šerif. Teďka to možná nebude problém a nějak to tady vykilíme. Teďka musím jít proti kovbojům, je to 4 na 4. Oh, někdo po mě střelil, týpek. Wow. OK, mám ho. Ne, mi to nepřičet, on už byl, what? Mě to nepřidalo kill, ale já jsem ho zabil, když už byl mrtvej. Nice, máme kill. Máme 2 killy teďka. Nice, wow, to byl dobrý shoot. Počkat, my jsme 4 na 3 teďka, on to někdo leftnul od nich. Nevadí.
Jak jsem si na ní počkal. Lol. Tak tady to asi vyhrajeme s přehledem, no. Wow. Kde je další? Jo, oni ho tady... Wuhuhu, ty kráso. Oni mi jdou přímo do rány, no. Nebudu říct... Oho! Jsem dostal ze zadu hezky z vody. Týpek tam číhal jak žralok normálně. Pojďte sem. Oh, shit. Oho! Hoši dva proti mě, nemůžu se trefit. Kde je někdo? Já nikoho nevidím. Jsem slepej. Kolik máme? 8 kilů, ok. Já jsem křivej! Tak to jsem ale hodně křivej. Oh, jeden? Ne! Já jsem hodně křivej, lidi. Ok. A ona zabila tam tu. Tak nice. Kde je další? Počkat, zkusíme skočit sem. Hop, hop. Ok. Ok. Tady zazora to bude asi lepší střílet. V okně to nepůjde, musím počkat, až vyleze na balkon. Oh, on vyskočil, nice. Tak, tady jde další dole. Haha, jak si myslel týpek. Kolik máme? 15 kilů, což je nice. Čau kámo, kolik máme kilů za sebou, to vůbec netuším teďka. Tam toho už netrefím. On umřel zrovna, když jsem ho chtěl zabít, cože? Kde po mě střílí? Já jsem mé slepej lidi, tamhle. Další. Půjdu už dolů, kašlu na to. Kolik máme? 18 kilů, lol. Nice. To 18 kilů, cože? Wow. Jinak zkoušel jsem si to zahrát jakoby s tím skinem, s tím sněhulákem, pokud víte. A s tím sněhulákem se to tady nemá dá bugnout. Že vy jedete prostě po zemi, ale jedete jenom pozadu, nemůžete jít dopředu, což je docela blbý. Ale jako je to dobrý bug. Fúha, měli jsme 18 kilů po sobě, což je fajn. Podle mě teda aspoň. A asi si otevřu tady tu nějakou mini bedínku. Tak za 250 koupit. Yes. Wow, co nám padne? Nějaký blbej skin určitě. Ta nám padne něco tady, nějaký leopard nám tady padne určitě. Kráva, máme krávu. Teď budeme kovbojové, střídá se to takhle postupně, uvidíme. Jo, jsem kovboj, tamhle. Tam kaktus! Ono savenul kaktus, ale máme proti sobě dobrýho toho, protivníka. Tady ten týpek hrál předtím dobře, tak uvidíme, jak mu to půjde teď. Nice. Tady ta je špatná, na to si můžu i zaměřit, ty kráso. Ale blbý je to, že jsem zaměřoval strašně moc dlouho, takže mě sejmula. Sakra, nedá se tady nějak přejít? Že bych přešel do jiného týmu? Protože mi to přijde docela takový nefér, když jsme 5-3. On spadl dolů, ty kráso, chudák. Nice. Tady je docela těžký to přebíjení, jakože to trvá docela dlouho. Proč po nás střílí vlastní? Nice. OK. OK. Tady by někdo měl být. Pojď, ukaž se. Wow, to byla docela taká střela daleká. Tak, 22, kolik máme kilo? 8. No, 18 už určitě nedám, ale aspoň nějaký máme. Hele, on jde tamhle do baráku, jdem pro něho. Hello, motherfucker. Čau, kámo. Chci aspoň 10 kilů dát, prosím, potřebuji ještě jeden kill. Nice, mám 10 kilů, super. Takže kolik jsme dali předtím? Já si nepamatuju, předtím jsem dal 12, potom 18 a teď 10, že jo. Tak dáme si takový limit, že prostě aspoň těch 10 kilů musím dát. Tak jo, skipneme to. A dáme si ještě jednu hru a uvidíme, jak nám to půjde. OK, tak jo, máme tu farmu. To jsem rád, že máme teďka farmu, protože tu jsme ještě neměli. Jdeme na to, jsme kovbojové proti šerifům. 4-4, super, tak jo, jdeme na to. Já si to musím nějak nastavit, nechám to asi takhle. A jdeme. Jdeme do fightu, hele, tamhle je týpek. Jeden. Druhej. Oh, holka mě zabila, ty kráso. Nice, máme 2 kily na začátek, je to dobrý teďka. A potřebujeme aspoň těch 10 kilů dát. Takže ještě 8. Fajn, jdem na to. Jump, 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 jump.
Wow, tak toho jsem ani neviděl. Počkej, mě zabila holka? Okej. Okay. Ty kráso, šerifové vedou normálně. Půjdem kam, půjdem. Půjdem semka někam. Tudy to vezmeme. Tam jsem někoho viděl. Okej, tady máš, to je pomsta. Nice, double kill. Já se neumím, já bych ho měl, ale já jsem tak křivej, to je strašný lidi. My prohráváme, já mám 4 killy z 5, jo? Fajn jako. No a zabijou mě, oni 3 proti mě běží a zabijou mě prostě, protože mě střelí všichni 3. Každopádně jdeme na to, musíme to nějak otočit ještě, to otočíme prostě, ty jsi měl všechny výhry, takže nesmím prohrát. Mám ho. What? Ok, je to 17-18 lidi, 17-18. Potřebujeme ještě 4 killy dát, tak pojď, teď to musím dát, musím dát 4 killy aspoň. Ok, jeden. Druhej. Ještě dva. Ne. Druhej. Nice, máme to. Do prčic, pojďte už ven. Já musím jít za nima. Přestaň tu kempit. Já nemůžu trefit takhle na blízko, nice. To tělo odlítlo ke mně, jak to? 23-22 lidi, máme 12 kilů, ok. Nemůžu se trefit, bože můj, proč jsem tak špatný? Ne. Ok, to prohrajeme tady to. 26-27. Lidi, hrajte něco, 23-27. Rychle, musím tam jít a na bomby 4 kily. Rychle, nabombíme 4 kily, pojď. Prosím. Pojď, Ryder, musíš být hrdina. Ne, já jsem křivej. Ona vyskoč! Prosím! Oni mají 30 kilů. Tak jo lidi, dali jsme sice 12 kilů. Zvládl jsem to, co jsem chtěl. Že jsem dal na 10 kilů, nebo aspoň těch 10 kilů každou hru. Takže super. Aspoň to jsem splnil. Vyhrál jsem 3 hry ze 4. To je taky dobrý. Ten konec jsem absolutně pokazil, mohli jsme to vyhrát, ale to je jedno. Samozřejmě teda pokud se vám to video líbilo, tak určitě dejte like, pokud tady bude dost lajků, tak natočím další díl, pokud byste chtěli vidět, jak dám třeba 20 kilů za jedno kolo, tak napište do komentářů, mějte se krásně a u dalšího videa čus.